Všichni, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to máme zase z kerbalu. Od minula jsem na tady připravil jednu skvělou raketu, kterou jsem ještě netestoval. Jmenuje se Munar 1, jelikož poletí na měsíc. Poletí na oběžnou dráhu měsíce. Já myslím, že už to nemusíme okecávat a můžeme rovnou na to. Takže plný výkon a start. Není to žádný super start, není to žádná rychlost. Ale myslím, že to stačí. No nic, doufám, že to vydrží. Tak. Já si vlastně boostrem asi jenom vyletím rovně nahoru. Ne, tak se to nepovedlo. Takže jdem znova na start. Doufám, že teďka už se to nebude lidi mě klepat. Protože to je teda dost nepříjemný pro jestli na měsíc. 3, 2, 1, start. Takže to zkusíme teda ještě jednou. Jestli to teda nějak bude fungovat. To bylo opravdu nerad, kdyby se to tam se nakonec ještě nepovedlo. Ale dobrý, teď už se neklepe tolik. Vůbec. Tohle už vypadá docela slibně. Letíme. Už máme i možnost prograde a retrograde od minula. Já jsem si tady na orbitu dal ještě dvě sondy menší, aby nám tady obíhaly. A myslím, že relay zatím není ani na jedný. Takže je škoda. Protože relay anténa se docela hodí. A myslím, že udělám tohle. Nevím, jestli je to dobrý nápad. Ale zkusím odstartovat obojí na jednu, aby to vydrželo ten standard. A nebo možná spíš taky ne. Odezvat to ještě asi nebudu. No už asi jo. Super, máme to odrozený. No to je dobrý vědět. Teďka tady dáme manévr. Děláme klasický orbitu. Zkusíme nedělat orbitu. Zkusíme letět rovnou za měsíc. Jo, tohle to vyšlo. Vůbec nevím, jestli se nám povede. Moc tomu nevěřím, ale uvidíme prostě. Nikdo neví. Tak, už máme tady cestu na měsíc. Ale mě by teďka ještě zajímalo, jestli dokážu nějak upravit. No, na to asi manévr ani dělat nemusím. Já zkusím dát retrograde. Zkusím maličko zpomalit, jestli to nevím, měsíc nespraví. Já se tady už radši zapnu energii. Nemá to žádný solární panely, což je teda pěkně blbý. Tohle to by tak nějak šlo. Energie snad stejně máme ještě dost. Krása. To je nádherná orbita. Takže já myslím, že můžeme sem. Ještě jednou se tady obtočíme. Joker by ne. Dneska si můžu úplně vypnout. Dáme warp here. Tak
krásně zítní zvučka orbita. Tak, teď se sem takhle dovorpnem, ať to máme. Jo. Je to tak, je to přesně. Takhle. Signál ještě máme celkem dobrý. To jsem teda nečekal. Teď to tady ještě maličko a stop. Máme krásnou orbitu. Podívejte na to. Jsme tady u měsíce. Tady ten modul se ještě bude vracet zpátky. Takže chci vidět, jak to dopadne. Tady jdu. 30 vědy, dobrý. Pressure data, dobrý. To je taky jak nějak šlo. Materiál zbej za 75, ty brďo. Takže. Ty seš vědec, že jo. Kolik dej za? Dobrý. A restart. Když jsme náhodou potřebovali. Collect data a restart. Jo. Ne, shift, ale co to dalo. Word a myslím, že jsme tam. Takže my když teďka půjdeme sem, tak manévrem bychom se měli dokázat zase vrátit. Ale takhle, čekej. Periapsis. Dobrý, krásný. Tohle vyšlo, myslím, přesně opačně. Tak, jsme otočený na manévr. 12 sekund, takže přibližně 6 sekund bychom měli plávit. Ten si jenom natíž. Takhle. Dobrý, takže se podpnem sem. Takhle si tady proletíme. A pak máme Kerbin. Tady je Kerbin. Takže Kerbin už zase nevidíme. Dobrý, 6 sekund, teda máme začít plánit. Ach jo, otoč se normálně na ten manévr, už mě než... Dobrý. Krásný. Manévr máme hotovej, super. A teď už jenom čekat. Nevím, kdy to přesně bude. Se zkusím orknout takhle sem. Jestli to bude správně teda. Doufám, že teda jo, jako... Tak budeme potřebovat potom otočit na retrograde. A jsme to mohli vůbec ubrzdit. Dobrý. Tady se otočíme na manévr. Bude i za 11 minut. Krásný.
máme už nějaký slabší motorek. A to vůbec nevadí, tam by to měl zvládnout úplně stejně. Jo, dobrý, je to tak. Teď před chvílí jsme měli 35, nebo kolik. Vůbec té baterky, jsme měli malinko. Ale, když to teďka už dobrzdíme, tak já myslím, že mi se celkem povedla. Akorát teď, aby to ten modul ještě vydržel. Aby nám neschořel. To je taky dost důležitý, řekl bych. Paliva bychom měli mít dost na úplný dobrždění. Tady to vlastně nebudu bát. Teď se warpnem. Takhle sem, dáme si na retrograde. Tady máme naše sondy. Tady to vypadá pěkně. Už letíme nad Kerbinem. Už jsme zase skoro doma. Potřebuje jet, aby se mohl otočit. Já jsem tam měl totiž ty křídelka předtím. Nevím, jak by to pomáhali, ale zřejmě jo. Dobrý, tak se s tím dotočil. Stačí. Tak nám zkazil orbitu. A stolik ne, dobrý. Dá to splný výkon. A sletíme, co nevidíš. Třeba takhle. A myslím, že můžeme asi vypnout SSK. Observe. Dáš mi něco? 8 vědy. Ty. Dáš 3 vědy. Mně nedáš nic. Ty mě nedáš taky nic. Pobíku ještě na chvíli dám tady vystup. Vypni si tady RCSka. Code data. A restore. Collect data. Smůžu mu taky restore. F5 a odrazuje motor. I se vší vědou, kterou jsem teďka pozbíral. Já myslím, že můžeme letět maximální rychlostí. Super. Takže teď zkusíme teda nějak neschořet. Ta tabulka píše, že si máme dávat pozor, že s těma warpama, že můžou dost pokazit fyziku velkých lodí, u malých to prej nevadí, jenom u velkých, a že by mohla třeba vybouchnout ta loď úplně. Takže vypadá to, že je nehořlavá koule. Jdeme si radši nad zemi, ať se nám nevystřelí špatně paráky. Tak to zabrzdíme podle mě úplně na pohodu. Teď by se nemělo už nic stát. Tady to vypadá na úspěšný přistání. To jsem já čekal. Je to poprvé, co tady v té kariéře letím na měsíc. No, kariéře. Dobře. Na vědě. Ale tady si dáme crew report. Myslím, že už to můžeme zrychlit. Se nám otevřou malý paráky, a teď tam poslední velký. By to mělo dobrzdit už úplně. Jo, 10 metrů za sekundu je krásná přistávací rychlost. On existuje jeden mod, jmenuje se myslím, že Physics Warps. A ten nám umožňuje se zrychlit, okolik chceme, i při pohybu. Třeba tady bych se mohl zrychlit třeba 100x teďka. To samozřejmě nechci, ale kdybych třeba letěl někdo ve vesmíru, tak se to teda pěkně hodí. Hm.
Vědec by nám měl dát lepší. Takže dáme EVA report a take surface sample. Vydáme board. Recover. A měli bychom dostat teďka strašnou kupu vědy. Takže kolik to bude? Podle mě tak aspoň 200 nebo kolik. 150. To se celkem povedlo. 4 XP. To se docela vyplatilo, řekl bych. Já už bych si možná vodem tady to přistávání. Co to zase? Monitory nějaký. Pokročila elektrika. Nějaký kontroler. Pulzní systémy. Liquid fuel. Tady to podle mě úplně nepotřebujeme. Palivový systémy. Pokročilá konstrukce. Už máme elektriku. No, celkově robotiku. Tady máme aerodynamiku. Tady máme to přistávání. A tady miniaturizaci. Tady to odemykání bych si nechal už asi na příště. Pro dnešek bych to končil. Protože podle mě se to dost pohodlo. Takže jo, pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, případně odběr. A my vám jdeme takhle další video. A uvidíme se zase příště. Takže čau.